Výstavba nové rozhledny na Vysoké jde do finiše. Unikátní stavba už dostává svoji konečnou podobu. Stále tak platí, že kompletně hotovo by mělo být už v polovině září. Všechny práce, které se provádějí na rozhledně, tak probíhají podle schváleného harmonogramu. Máme připraveny jednotlivé kroky podle toho, jak se, jak se ta konstrukce pokračuje, takže zatím nemáme žádné předpoklady o tom, že by byl nějaký problém. Nejsložitější a nejnáročnější operace celé akce tady proběhla 11. srpna. Právě v tento den byl instalován třetí, tedy poslední díl nosného tubusu, jehož součástí je i samotná vyhlídková plošina. Měli jsme tady jeřáb 160, který prostě je schopen takovéto zatížení zvednout do této výše. Podívaná to byla skutečně náramná. Pro zajímavost zmiňme, že část s vystrojenou plošinou váží okolo 25 tun. Instalaci samozřejmě předcházely pečlivé přípravy. Samotné usazení se povedlo v podstatě na první pokus. Ty technologické postupy by šly zvolit i jiné, ale zase by to bylo strašně nebezpečné z hlediska montáží a takovýchhle záležitostí. Takže jsme rádi, že firma, která tu konstrukci dodává, takže si zvolila takovýto postup, který v podstatě jakoby, co se týče bezpečnosti práce, nejlepší a i je to si myslíme nejrychlejší. V současné době už na Vysoké probíhá poslední etapa, která zahrnuje usazování ocelových lan na konstrukci. Potom, až budou všechno usazená, tak se budou postupně předpínat na předepsanou hodnotu, protože ta konstrukce je založená na tom, že ten nosní tubus je ukotven před pjatými lany, aby nedocházelo k výkyvu. Jak už zaznělo, kompletní dokončení stavby je stanoveno na polovinu září. První návštěvníci z řad veřejnosti sem budou moci ale zamířit až v průběhu října. Přesný termín oficiálního otevření zatím není. Samozřejmě, ještě budou probíhat kolaudační řízení, kloudační prohlídky. Při těch se může ten termín nějakým způsobem upravovat, takže dokud prostě nemáme toto úplně vyjasněno, tak bychom nechtěli zveřejňovat konkrétní termín, ale určitě se ho návštěvníci rozvíjí včas. Kam bude Stachovské rozhledny vidět, se prověřovalo už v době, kdy se akce teprve připravovala. Stěžejní byl hlavně celkový pohled na naše město. Tachov je tady v podstatě z první ruky, ten je, ten je, vidět kompletně celý. No a jinak z toho okolí je to ještě trošičku lepší, než jsme původně uvažovali. Jsou tady vidět hřbety Slavkovského lesa, přimda, kousek dál za přimdu, Velčí vrch na druhou je vidět hra z lučiny, která od jinak vidět není. Budoucí návštěvníci z plošiny, která je ve výšce 25 metrů, dohlédnou třeba i na první hřbety Českého lesa. Samozřejmě, dá už vidět není, protože přes ty první hřbety, které mají 800 metrů, potom na havran přímo se neuvidí. Ale to se nedá nic dělat, do, do, přes kopce prostě vidět není. Připomeňme, že na výstavbu rozhledny získalo město dotaci z regionálního operačního programu Jihozápad.